Ahojky, já vás moc všechny zdravím u videjka a já vás chci oslovit teďka ahoj tamíci, jak se vám to líbí. Totiž, jako mně se to fakt jako líbí. A samozřejmě, nechám ještě hlasovat, jestli prostě budete mít nějaký nápad, ale prostě já jsem to potřebovala říct, jak to zní nahlas. Já jsem to poprvé řekla nahlas. Ahoj tamíci. Prostě je to krásný, jako jak jsem vlastně říkala v nějakém videjku, že hledám název pro nějakou naši komunitu, že by to bylo úžasný prostě, jo. A prostě to tam míci přišla jako návrh a celkem, co jsem se dělala v komentářích, tak se to i ujalo. A nechám to čistě i na vás, jako prostě samozřejmě to takový, jako je to ještě otevřená debata, můžete určitě přijít třeba s nějakým ještě jiným oslovením. Ale tohle se mnou teda úplně jako brutálně zarezonovalo. A já jsem to fakt chtěla říct nahlas. Ahoj tamíci, to je krásný, prostě já nevím, mám z toho radost tady z tohle oslovení. Ale budu určitě moc ráda, když mi dáte do komentářů vyvědět prostě, jak to zní. Tak no, podíváme se dneska, jak se cítí vaše osoba prostě teďka momentálně aktuální energie, mrkneme na to, co a jak. Jinak jsem ještě chtěla říct, že dneska vyšel oficiálně podcast se mnou vlastně jako povídání, můžete si to poslechnout a můžete se samozřejmě i podívat, protože to u toho i video. Já vám dám odkaz na to videjko tady dolů do komentářů, protože to není na mém kanále, to je na kanále Pojďte se mnou na kafe. A takže se můžete podívat na ten kanál a když budete chtít, tak můžete dát aj, a případně odběr i tam tomu kanálu. Není to teda můj kanál, je to kanál Kristýnky, já tě zdravím, ahoj, čauky. A ona mě pozvala vlastně do Prahy, tam jsme udělali rozhovor, bylo to moc příjemný. A moc se mi to líbilo, bylo to pro mě něco novýho, bylo to fakt jako moc hezký. Takže tak, a to je za mě, kdo budete chtít, tak se prostě podívejte. A tak no, a jdeme se podívat na aktuální energie člověka, na kterýho si myslíte. Tak. A jdeme na to mrknout. Aktuální energie kolektivní. Zajímavý. Tahle karta i tahle. A ještě zajímavější. Ten člověk, co mi tady jako první naskočilo, je nečinej vůči svým citům. Nečinnost vůči svým citům. A páni, to snad není ani možný, co já tady tahám za karty, jako, no vidíte to sami, jo, kdybych jako, jo, to je prostě to, že to vidíte sami, že to tahám, že to není jako, že bych si to tady někde to, že to prostě míchám a tady jediný problém svým způsobem, tady je, tady jsou city, tady dokonce, jako se podíváte, eso poháru, tady máma, tady slunko, slunce. Já bych řekla, že tady je nějaká komunikace, ale zároveň na jednu stranu, jo, možná tady byla nějaká komunikace, která byla sekavá, něco takového jako stručná, jasná, rychlá, ale pak se to tady rozvinulo, je tady obrovský nárůst emocí, pocitů a hlavně ale citů. Jenom problém je jiný ten, že tady je karta poustevníka. Ten člověk je v poustevníkovi vůči nejenom vám, ale vůči sobě, vůči i těm citům. Proto já už teďka nevím, jak jsem to řekla na začátku, jak mi to tam střelilo okamžitě. Ta intuice, jak mi to tam hnedka, nevím, už si, já se teďka nespomenu už, ale prostě on je jako kdyby ignoruje nějakým způsobem to, co se v něm všechno odehrává. Protože on tady má bouři obrovskou emoční, takovou jako, ale ne v negativním, jako v nádherném, to jsou nádherné pocity, to je prostě tady to je sopováru, to je jako, já mám pocit, to je tak nádherná karta tady v tom tarotu.
a i to sluníčko, a i, ale tady je prostě komunikace. Já mám pocit, že vy tady komunikujete nějakým způsobem. Nebo možná vy jste komunikovala, ten člověk se uzavřel před tou komunikací, nevím přesně, ale ta komunikace tady je, jo. Tady je prostě otevření se nové cesty, ten člověk se dívá na společný váš život, že by byl jako krásný, ale nad tím je právě karta mečová, což je pořád rozum, přemýšlím, jako kdyby drží to, víte, jak to, jo, tohle je ono. No a teď mě to uteklo, je správný slova. Drží se pod kontrolou, tak. Drží, hlídá se, jako kdyby neskutečně se hlídá, hlídá se v nějakých činech. Proto je tady ten poustevník, protože je jako uzavřený. Nenechá propuknout to, co v něm je doopravdy, protože vidíte to, jo. Páže poháru, poháry, jsou pocity, city, eso poháru. Ten člověk má v sobě prostě nádherný pocity, tohle je jako láska, to eso poháru, to je prostě ten pohár je naplněný, ten příští. On sám je tady ukázaný jako král poháru, člověk, který a ty city opravdu má, je tady otevírání se nové cesty, která by mohla být přátelství, zase další komunikace, hodně energie, ale jako kdyby mně přijde, že ten člověk to drží jako... Mně nenapadá to správné slovo. Ne pod pokličkou, no to taky může, jo, ale... Jak kdyby to má zavřený, jo? Když se dívám, co se mi ukazuje jako obraz, protože mě se to vždycky ukazuje jako obraz, jo? Tak když se dívám, tak jakoby země, povrch je nehybnej, ale pod tím povrchem je, jsou tady ty pocity, jako kdyby magma, který by chtělo ven, ale ten člověk drží ten povrch, on nedovolí, aby to vyšlo na povrch, jak kdyby. Jo, že to dokáže v sobě tak ovládat nějak. Až je to fakt jako neskutečně a neuvěřitelný. No. Jo, tyhle ty karty, tyhle. Já jsem se teďka rozhodovala, který vzít. Já si pak ještě vezmu tamhle ty pak jednou. Vy jste tady jako velekněžka, prostě člověk, který má otevřenou svou vlastní intuici. Máte trpělivost, všechno, ale zároveň já si upřímně si jako pocitově bych řekla, že ta velekněžka jste za prvé vy, ale za druhé, takhle, vy jste, on vás tak vidí, ale zároveň on je tou velekněžkou, nebo by v tomhle případě veleknězem, nebo si to otočte, jak potřebujete, ale... On to cítí všechno, on si to všechno uvědomuje. On má otevřenou intuici, tady ten člověk. Pokud hraje, že nemá, tak je to jenom hra. Zase je to kolektivní výklad, jo? Takže si z toho vemte, co chcete. Ne, tak co chcete, to říkám blbě. Vemte si z toho, co potřebujete, co cítíte. Jo? Prostě víte, jak to myslím, ale to je nějaká jeho hra. To je taktika nějaká. A jako kdyby možná nechce, aby ho to ovládlo, tady to, co všechno cítí. Potřebuje to, ano, on to potřebuje ovládat, to, co cítí, on to neovládá. A takhle, to je přesně ono, on cítí, že kdyby jenom jedna část toho, co má pod tím povrchem, trošku se dostala nahoru, tak bouchne. Prostě to už by neudržel a on to chce držet z nějakého důvodu. Proto je tady aj ta velekněžka, on... Má tu intuici otevřenou, on ví, že to tam vře. On si to moc dobře uvědomuje a právě proto
to tak urputně drží. Možná i hodně přemýšlí, promýšlí, co, jak chce udělat, ale tam jde o jednu věc, že pokud člověk to takhle drží, jde o to, někdy to může bouchnout, ale někdy to fakt může takhle držet. No, to je prostě, jdeme dál. Když on má pocit, že je chycený v nějaké životní situaci, ze které prostě nemůže možná odejít, nebo nemůže jít prostě pryč, to je možná ono, že bojí se jednat. Možná je tam něco, co prostě mu nedovoluje, aby to všechno, co má v sobě, vyšlo na povrch. Tady je to možný, protože tady se to jakoby ukazuje. A může to být taky nedostatek sebevědomí. Může to být určitě. Co cítí? Naskočilo mě, co bych chtěla říct. Teda a řekl by, že to byla špatná volba. Že tu volbu, kterou udělal, byla opravdu špatná. Asi si to uvědomil. On to přehodnocuje. Akorát, že mám pocit tady z toho, že cítí se prostě v pasti. Nedokáže jak kdyby z toho odejít, nebo neví možná, kud má odejít. A jde spíš i o to, jestli z toho chce odejít. To je další věc. Má tady teda kartu, vychází tady, že by měl věci dodělat, že by se měl probudit. Měl by se probudit, měl by se na ty věci podívat z jiného úhlu a měl by ty věci opravdu jako dotáhnout do finále, dotáhnout do zdárného konce, jako kdyby. Měl by prostě být opravdu odvážnej. Tak, měl by být odvážnej, mě tady jde. Ukazuje se tady jako... Já nechci dělat nikomu naděje, jo? Není to můj záměr, protože znáte mě, že já vždycky říkám, vemte si z toho, co potřebujete, a pokud to jde, tak se prostě odpoutejte a běžte dál sami za sebe. Protože pokud v té fyzické rovině se nic neděje, tak na co čekat, jo? Na co čekat, prostě běžte a žijte svý životy. Ale je tady karta, že může se stát, že ten člověk opravdu začne novou životní etapu. Jo? Ta karta tady vypadla. Takže nebudu vám jako lhát, že to tady není, ale zároveň vám nechci slibovat, že ten člověk opravdu přijde, protože viděla jsem to v kartách už hodněkrát, že se ukazovalo, že přijde, a to byly osobní výklady. Jo? A nejenom u mě, ale i u jiných třeba kartářek. Ale ten člověk se tak dokázal zabejčit, že prostě ne. Jo? Proto říkám, je to vždycky hodně o tom, jak si to poberete vy, co s tím uděláte, jak s těma informacema naložíte, jak naložíte s tím svým životem. Tohle je takový vždycky, abyste pochopili třeba, jak ten člověk se cítí, abyste se mohli posunout dál v tom svém životě. Protože o ten jde, že jo? Jde o ten náš život, aby jsme si ho žili prostě hezký. Tak a já se podívám, já jsem dostala tady tyhle krásné kartičky. Když se podíváme, co ty by nám k tomu třeba teda chtěli říct, jestli je tam nějaká, jako co mu třeba brání, nebo já nevím, nechám to úplně volně. Ať řeknou, co chtějí. Nechce se jim. Jo? Jo. Je tady stabilita.
To je on, čo asi. Ten člověk potřebuje tu stabilitu. On, když nemá takové tu jistoty, tak se bojí do něčeho jít. A je tady transformace. Ono, upřímně, když jako je nový začátek, tak jistoty nejsou nikdy žádný. A pokud ten člověk, mě to tady tak jako, ono tady ale působí, jo, že pokud ten člověk má rád jistoty, tak protože je tady ta země, což je ta stabilita a ta jistota. Neradi se pouští do nových věcí tyhle lidi. Mají v tom problém. A je tady karta léčení. Může, nemusí se v tom proléčit. Tak jo, dáme si skazíky. Dáme si skazíky, skazíkové karty. Dobře. Tahle tady zůstala. Nebo zůstala, ta se otočila. Tajil jsem toho před tebou moc. Byla to chyba. Jinak připomínám, že tady ty skazíkové kartičky si stále můžete objednat u mě na e-shopu. Pod videem vždycky máte proklik. Teďka jsou v předprodeji, se prodávají a kartičky budou k dispozici, budu je rozesílat až koncem dubna. Jo, začnu rozesílat podle objednávek, takže možná, že se k vám dostanou třeba až začátkem května, jo, prostě podle rychlosti, jak budeme stíhat balit. Takže to je jenom taková info ještě. Co pak bych chtěl? Já tam mám nějaký pocit. Mě tam, jako kdyby sice ty karty jsou nádherný, ale kdyby mi říkala, že na to nemá sílu. Něco takového, jde mi tam velká únava, jde mi tam vyčerpání, jde mi tam ale zároveň jako pocit. Je, takhle bych to řekla. Jako kdyby příklad, ten člověk sedí někde v křesle, dívá se z okna, může se dívat třeba na nebe i v noci klidně, nebo přes den, to je jedno. A tam je, jak kdyby v tom zakleslej, zakouslej a nedokáže vstát z toho křesla, odejít od toho okna a něco udělat fyzicky. Jako kdyby tam se cítí v bezpečí, i když o tomhle všem ví a sní. Tady manifestují si tebe i náš vztah i život. A manifestace je představování si to. Jo? Takže to může být. On v tomhle je, v těch představách. Je tady karta přicházení. Dívejte se na to. Začínám nový život, aspoň se o to snažím. Těžké. Tady je to... to je až jako neuvěřitelný. Já jsem z tohle výkladu hodně zmatená. Fakt jsem hodně zmatená, protože mě došly slova asi, což je teda co říct. Nenávidím se za to, co jsem udělal, neumím se pohnout z místa a ztratil jsem toho už hodně, nevím. To je zase, vidíte ty vlny, které mě ty karty tady dělají. To je jako vlna nahoru nádherná, pak zase vlna dolů, pak zase vlna nahoru, pak zase vlna dolů. Tohle jsou teďka momentálně jeho emoce, rozpoložení, pocity, co zažívá. A doufám, že se v tom aspoň trošku vy vyznáte, protože je to fakt jako, já se nesměju, jakože je to, já se nevysmívám to vůbec, já jenom spíš mě zůstává rozum stát nad takovýmhle jako emoční horskou dráhou, bych řekla, ale to ani není jako horská dráha, že by ten člověk fakt jel, to je spíš, že mu vyjedou pocity, on je zatlačí. Zase vyjedou,
zase je zatlačí, zase vyjedou, zase je zatlačí. Jo, že to není jako, že by to s ním navenek nějak bušilo, jo, protože někteří ty lidi jsou takový, jako, že jsou nervóznější a že to s nima mlátí a že to na ní vidíme. Já totiž nemám pocit, že na tomhle člověku je něco vidět. Proto se mi tam ukazovala i ta půda. Vidíte to, mě se ukazovala půda ze začátku, že? A ukázal se mi tady rytíř země, to znamená půda. Jo, to je ono. Já tam necítím, že by to bylo na něm vidět. Na něm, na tomhle člověku by to jako nepoznají. Ne, okolí to určitě nepozná. Že se v něm něco děje. Že se v něm odehrávají takovýhle obrovský nějaký zvraty, který on tam má v sobě uzavřený. No jo. Tak jo. Tohle by bylo pro dnešek všechno. Já vám moc děkuju. Mějte se krásně. Přeji vám nádherný dny. Ať se vám daří. Já, pokud byste chtěli podpořit tady ten kanál, tak pod videjkem máte odkazy na finanční podporu, na členství a tak. A nebo budu ráda moc i za like, za komentář, za cokoliv. Moc se na to těším. Moc se na vás těším. Prostě zase u dalšího videjka. Mějte krásný dny. Ať se vám daří a zase příště. Ahoj, čauky.